prázdných stránek. Co s nimi? Co s nimi? Můžu psát? Psát, co chci. Bez cenzury. Ne pro sebe, ale pro ty, kdo přijdou po nás, aby věděli, jaké to bylo. Tuška. 4. dubna 1984. Čím začít? Třeba včera v kině. Válečné filmy. Loď uprchlíků ve Středozemním moři. Pronásledování helikoptérou. Tlustý muž utopil. Pak to dítě. Matka ho chránila, kulky z kulometů se jí zavrtávaly hluboko do těla. Pak padla bomba. Všecko se rozletělo. I dětská ručička. Všichni v kině se smáli, nejvíce mladí kluci, i holky, i ta... Ta holka. No, vzhledem k tomu, že už ten... Jakoby oficiálně by se mohlo říct, že žádný totalitní systém tady není. Tak my jsme právě touto inscenací chtěli upozornit na to, že nějaká totalita, nebo lépe řečeno něco, co omezuje naši svobodu pořád a co nám diktuje životní styl, tady je. A to byl hlavní záměr. Další záměr byl samozřejmě také ten, abychom toto veledílo, už pomalu klasické literatury, zábavnou a tady jevištní formou přiblížili i školopovinným dětem. Znám tvoje články a vím, že pořád ještě rád používáš spoustu zbytečných slov. No, nač například používat slovo špatný? Máme slovo dobrý a opatrně nedobrý, takže jaké pak špatný? A když je něco hodně dobrého, tak se řekne vele dobrý a basta. A všechno to úžasné, uchvatné, nádherné a kdo ví, co ještě můžeme klidně zahodit, je to vele dobré. A basta. No, nejtěžší bylo zachovat si nadhled, protože bohužel jsem prožil ještě pořád víc než půl života v socialismu, který byl té totalitě hodně podobný, i té Orwellový, a když jsem ho vždycky četl ten román, tak jsem šel jenom debku, ale fakt to na mě prostě padalo. A teďko najednou jsem musel jakoby se tím probírat tam, zpátky, zleva, zprava a vybírat ty věci, které by teda byly hodné pro jeviště. Takže vůbec nevím, co by se mi tam myslelo dobře, bylo to hrozně těžké. Pošlu vám knihu. V ní se dozvíte vše o skutečné podstatě společnosti, v níž žijeme, a o strategii, která povede k její zkáze. Pak od nás dostanete 3 nebo 4 kontakty na další členy bratrstva. Žádnou organizaci nikdy nepoznáte, je to opatření kvůli bezpečnosti. Budete plnit příkazy lidí, které vám představíme. Nakonec vás zatknou. Nikdy nikomu nepomáháme, budete sami. Vše, co prozradíte, jsou jenom ty vaše kontakty. Víc z vás nedostanou. Tak ochráníte bratrstvo, pak zemřete. Nikdy se nedožijete žádné změny. Naše naděje je v budoucím životu. Jirka to napsal vlastně v tom článku do programu. Tam pak řešíš opravdu každou situaci, která tě z románu baví a chceš jí na tom jevišti. Ale to nejde prostě, jo. Nedá se to nikdy převyprávět celý. Takže taková ta volba toho, co tam má být a co tam nemá být. Jo. A pak jako tam něco dáš a začne ti něco chybět, tak se rozhoduješ, že tam vrazíš něco jiného a začne to samozřejmě bobtnat. Jo. Takže myslím si, že jakoby důležitý bylo, nebo to, co vlastně bylo problémem, a myslím, že se snad podařilo, že tam zůstal ten rámec, ten hlavní, jakoby to hlavní. A takový to rezignovat na to ostatní je vlastně dost nepříjemný. Co je to hlavní? To, co kluci načali, jo? To, že když jsme s Petrem před rokem se tím románem probírali, stejně jako Jirka, tak jsme pak jeli tramvají a řekli jsme si, sakra, ale to je teď. Teď to by mělo být už jako 25 let pryč a ono je to teď tady znova a co teda jako, jak v tom máme žít dál, jako budeme všichni milovat jako a pít gin, já nevím. Mučili jste jí. Dál. Existuje velký bratr? Samozřejmě, strana existuje, velký bratr existuje a bude existovat navždy. Existuje stejně jako já. Ty neexistuješ. Existuje bratrstvo? To se nikdy nedozvíš.
co je v místnosti 101? Ty přece víš, co je v místnosti 101.